Klidně podpojte i potom hřebenu s ostatníma, jo? Jenom si hlídej, kdyby jsi tam pak nic nenašel, aby si zase se dokázal vrátit zpátky ke startu. A Dominik se taky hezky zvedá, Jirka si může popoletět k Dominikovi, když vidí, jak on tam stoupá. Jo? Dominik, je to zemí křídlo před tebou. Nebo teda jako vpravo od tebe u kopce. Tak, David startuje. Start. Thank you.
taky, akorát Vláďa nemusíš asi tak vlastně blízko těch Silkovců, když pojď dál od kopce tam, kde vlastně, když se podíváš, tak to bubla a tvoří se ty mráčky, když pak jsou vlastně unášený dál, tam by to mělo chodit víc než u těch kopců. Thank you.
základ, no, až vlastně před tím dalším přeskokem. Ten je jako výrazně další, tam opravdu zkusit nabrat tohle do základny. Jo, ale vlastně v tomhle místě, když se zvedneš pod základnama, tak budeš muset ještě znova se zvedat vlastně na konci toho kopce, takže klidně teďka se posouvejte dál podle toho kopce, kde to bude všude vlastně jako stoupat, ale až pod mrak se budu točit na té druhé straně. Jo, tam, kde se teďka rozvedáváte, tak tam zase, když budete skákat zpátky, tak takovou nevěřku to tam dáte s rezervou. Pěkný, pěkný, teď tam rychle vyzvedeme.
Hrajete taky rádio? No, mě tam začalo hrát rádio, říkám, kurva, kdo tady to začal vysílat. A já jsem asi si omylem přepnul, že on ten Baofeng má rádio. Jo, jo, má. Má rádio v sobě, tak se, to asi přeplal. To už nudilo, vej, tak to třeba.
zalítávat do toho bejblu. Protože když to předletíte vlastně na ten vyšší zahlatej kopec, tak tam to bude hodit. No, to znamená, teď musí Dominik letět trošku víc doprava. Když naskáčete.
Pěkně jsme se tam vyzvedali, jo? Pěkný.